Druhé pokračování. Šotouš od Hranice, Šotouš ze Vsetína, Šotouš Vašek, Šotouš Štěpán, Šotouš z Krnova, Chleba Šotouš, Šotouš Tesina, Šotouš Plzeňského okraje, Šotouš Vendy Segg, Šotouš Jirka, Slováci Šotouš, Šotouš od Vlárské dráhy, Šotouš, Těšínský Šotouš, Šotouši.cz, Šotouš Vojta, Šotouš z Brna, Šotouš Imbus, Šotouš v Trajnu, Šotouš Vendy, Šotouš Olomouce, Jsem vlakový Šotouš, Šotouš z jihu Čech, Šotouš od Mlýna, Český Šotouš Train a Bus, Šotouš z Pardubic.